Když mi bylo asi 15 let nebo 14 let, do našeho města přišla skupina židovských mladíků a děvčat z Kroměříže a z Přerova, tuším, že to byli, a udělali v naší židovské obci, která měla svůj dům a měla tam takovou místnost, zasedací místnost, tak udělali první schůzi a řekli prostě, co je to sionismus, že tady žijeme v takovém nepřátelském ovzduší a že jediné řešení je emigrace a založit si židovský stát. Když mi bylo 16 let, skončil jsem kvintu, tak jsem jednoho dne řekl rodičům, vážení rodiče, tatínko, maminko, já už dál do gymplu chodit nebudu. Znači se otec na mě podíval a říká, pro boha, co se stalo, proč? Já jsem řekl, já chci se vyučit řemeslu a chci odjet do Palestiny. To bylo vlivem té skupiny. I vlivem té skupiny, která konečně dala odpověď, co je třeba udělat, aby se vyhnulo tomu, co se u nás v tom městečku dělo. Ano. My jsme potkávali na ulici lidi a řekli, Židi, proč je táhnete do Palestiny? To se nám stávalo denně. Ano. No a když to otec slyšel, a řekl, no ty jsi se dočista zbláznil. Já jsem řekl, ne, já dál do gymplu chodit nebudu, já se chci vyučit automechanikem u Emila Poláka. To byl typický český Žid odněkud z Mladé Boleslavy, který neuměl ani německy. Ten chodil jednou za rok, chodil na Roša Šaná, nebo je na Jom Kipur, chodil do templu a seděl v poslední lavici, samozřejmě ten neuměl vůbec ani slovo hebrejské modlitby. Ten mluvil absolutně čistě krásně česky, českou češtinou, ne moravskou češtinou. A to byl můj vzor, tam jsem se chtěl vyučit a já jsem to prosadil. Já jsem chtěl žít mezi Židy. Já jsem se stal židovským nacionalistou, sionistou, který toužil budovat Eretz Israel, zemi židovskou, aby tam žít v kibucu, třeba, ano, a budovat židovský stát podle knihy Theodora Herzla, kterou jsem měl doma. Jak se na vás dívali ostatní Židé? No, to byla celkem móda, všichni fandili sionismu, ale pouze tím, že dávali peníze. Byly sbírky, byly pokladničky takové, ano, a tam se dávali peníze, zasaď strom v Palestíně, na to se dal nějaký obnos. Prostě charita. Ale aby opustili své obchody, své domy, na to nepomyslel ani jeden. A když jsem se vyučil, tak jsem řekl rodičům, tak vážně rodiče, umožnili jste mi, že jsem se vyučil, děkuji vám za to, že jste mě živili až do 19, do 20 let. Ano. A já chci do Palestiny. Na čem můj otec vyskočil, jako ty jsi se zbláznil. Hitler si vzal Sudety, nažral se a teď bude pokoj. Kam by si šel? Takže já jsem řekl, ne, já pojedu do Palestiny. A řekl, tak jeď, ale já ti peníze nedám. Totiž já jsem se doslechl, že z Brna odjíždí a organizuje se ilegální transport do Palestiny, který byl našimi úřady podporován z toho důvodu, aby se zbavili těch emigrantů z Rakouska, z Německa, ze Sudet a tak dále. Ti všichni přišli do okleštěného Československa tehdejšího. A prostě byli rádi, že ti lidé chtějí odejít. Jenže ten transport stál 6 tisíc korun. To bylo 12. března 1939. Ano. A pak jsme se na lodi nastoupili do vlaku. Ten vlak nás odvezl do Bratislavy. A v Bratislavě jsme nastoupili na dvě rakouské říční lodě. Nebyl žádný problém s úřady. Žádný problém, vůbec nic. Všechno v pořádku. Naše úřady řekly, zahoďte veškeré doklady. Já jsem se připojil, já jsem nemusel odjet. Já jsem nebyl ze Sudet. Že? A zahoďte veškeré papíry, aby Angličani jako nemohli, přijít jako emigranti, jako uprchlíci. No, nalodili jsme se na ty dvě lodě. Ty lodě měly hákové kříže na vlajkách. To byly Rakové. Rakousko už bylo přece obsazeno Němci. A jedna ta loď se jmenovala Minerva
A ta druhá loď se jmenovala Tulln, ano, to je město v Rakousku.